tři, dva, jedna. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení přátelé. Dřív než zahájíme oficiální ples 50 dní, který zahájíme v 8 večer, tak tu máme hosta. Naše pozvání přijela kapela, která byla založena v roce 1993 a je volným pokračováním kapel, které se jmenovaly Barbus a Tóll. Od začátku se zaměřují na vlastní repertoár, teda zvolili si cestu obtížnější, ale o to radostnější. Tato skupina hrála dlouhá léta ve stejném složení. Až v roce 2011 prošla razantní personální omlazující změnou. A současní členové kapely hráli v kapelách, které se jmenovaly Erb, ST, Kombo, Spray, Barbu, Store, Expose, Sabotáž a Fast Faragos. Teda to si řekl skvěle. To jsem si přečetl. To jsi si napsal. Asi největší úspěch byl v rozhlasové soutěži Brána do éter, vítězství a hodinový pořad o skupině. Videoklipy, která skupina točí, jste mohli vidět například hudební pořadu Vítav na Očku. To jsem viděl, tam jsem mi poslal hlas, nevím, jestli hotový. A já ti řeknu, že v roce 2011 tato skupina zahajovala na letišti ve velké, dobré, středočeské pivní slavnosti. Výborně. Členové kapely jsou kladenčí patrioti a svým kanadským rokem propagují naše město. Hrají v klubech, na rokových tanečních zábavách a motosrazech. A mimochodem, oslavenci této kapele jsou dva. Pavel Křivánek a Pepa Landa. Ano, to chce potlesk. Takže přátelé, buďte spontánní a uvítejte skupinu SPK! Jsou tu nějací motorkáři taky na tom Kladně? Tak si zahrajeme Chlastací noc, jak to chodí na motosrazech.
No, někdy se na té motorce taky nezadaří, takže si zahrajeme jednu pomalou, která se jmenuje Máte spek. Můžete zkusit se zaploužit.
písničku, jestli vás to nechytne, jmenuje se Samotář. Just a piece of you.
Děkujeme. Další písni pro vás? Proč? To nepochopím. Hokejistek a jmenuje se Rutuha Mannheim Turen.